Pitch number one is everything ready for the start of the second half, and we have halftime result from the pitch number two, FC Honka 1, FC Slovácko 0. Ve 41. minutě utkání došlo ke střídání v týmu AC Sparta Praha. Hřiště opustili hráčky číslo 2 Eliška Sontagová, číslo 3 Kateřina Marcinková, číslo 4 Kateřina Šramková a číslo 7 Aneta Pochmanová. A nahradili je hráčky číslo 6 Michaela Novotná, číslo 10 Tereza Prokupková, číslo 17 Anna Šubertová a číslo 18 Radka Pavlonová. Substitution for AC Sparta Praha, entering with number 6 Michaela Novotná, number 10 Tereza Prokupková, number 17 Anna Šubertová and number 18 Radka Pavlonová. Taking the place of number 2 Eliška Sontagová, number 3 Kateřina Marcinková, number 4 Kateřina Šrámková and number 7 Aneta Pochmanová. Thank you.
Thank you.
budeš tady. Paulonová.
Goal for team AC Sparta Praha, score by number 18, Radka Pavlenová. Utkání gól týmu AC Sparta Praha střelila hráčka číslo 17 Anna Šubertová. Gól for the team AC Sparta Praha scored by number 17 Anna Šubertová. Thank you.
63. minutě utkání střelila gól týmu AC Sparta Praha hráčka číslo 17 Anna Šubrtová. Goal for the team AC Sparta Praha, scored by number 17 Anna Šubrtová. Šestá minuta utkání, gól týmu AC Sparta Praha střelila hráčka číslo 18, Radka Paulerová. Gól for the team Sparta Praha, score by number 18, Radka Paulerová. Dobrou
Týmu AC Sparta Praha střelila hráčka číslo 10, Tereza Prokupková. Goal for Sparta Praha, scored by number 10, Tereza Prokupková. Změnu skóre máme vašeho také ze hřiště číslo 2, FC Honka. Vede na první FC Slovácko 2-0. Druhou branku střelila hráčka číslo 40, Vůvy Kusky. Score has changed on the pitch number 2. Goal for FC Honka, score by number 40, Vůvy Kusky. New score FC Honka 2, první FC Slovácko 0.